My víme všichni, že stávající krajské uspořádání z mnoha důvodů není v pořádku. A jeden z těch důvodů je, že těch krajů je příliš mnoho a jsou příliš velké. Stejně jako všichni teda víme, i když jako je to nepopulární myšlenka, že my máme víc než 6300 obcí, což je přibližně stejný počet jako v 6x početnější Británii nebo 8x početnějším Německu. A kdyby těch krajů přinejmenším bylo méně, nebo kdybychom škrtli všechny kraje, zavedli jsme dvě země, tak by se přinejmenším ušetřilo na tom, že by, pokud by teda ta zastupitelstva zemská pak neměla třeba 700 členů, jo, to se obávám, že politici by byli schopni třeba s takovou myšlenkou přijít, aby si uchovali nějakou svoji příležitost. Tak v tomhle by mohlo přijít jakoby určité odlehčení. Z tohohle hlediska by jako zmenšení počtu těch vyšších územně samosprávných celků, stejně jako snížení počtu obcí, by mohlo být přínosem, protože by se méně spotřebovávalo na samotnou administrativu.